No a my se projdeme po bytě nebo po domě našem lidském příbytku, kde s náma někdy žijou i mazlíčci. A první, co na vás udělá dojem, když k vám někdo vstoupí, je vůně, je pach té domácnosti. Tak buď to bude zápach, anebo to bude příjemné ovzduší. S těma EMkama máte to příjemné ovzduší zaručené, takže tam můžete mít v předsíni a různě prostě po místnostech. Já mám takovýhle rozprašovače, naplněné právě tím EMkem. Můžete mít i menší, ono, než se to spotřebuje, tak to trvá. A stříkat nebo mlžiče spíš než ty rozstřikovače, aby to nebylo příliš vlhké, tak jsou různý udělátka v těch obchodech. Takže můžete mlžit už od předsíně přes ložnici, kuchyni, obývák, půdu a sklep. Všechno jde mlžit, ve všech místnostech jde mlžit a roztokem 1:10, buď těma EMA, co si namnožíte, to, co jste viděli u mě, anebo tím white refreshem, který je fermentovaný na jablečném koncentrátu. Tím docílíte takového efektu, kdy neutralizujete kladné jonty, které vlastně působí oxidační stres pro buňky. No a vy v podstatě vyvoláte efekt těch záporných jontů a co dělají ty jonty kladné je ještě, že přitahují ty patogenní organismy, bakterie, alergie, viry, plísně, což s těma EMkama právě sedít nebude. EMK v podstatě můžou fungovat jako ionizátory vzduchu. Na osvěžení vzduchu na 20 metrů čtverečních potřebujete místnost prostříkat asi 10-15 krát EMX s vodou 1:10. Možno kombinovat s těma eterickýma olejema, můžete si dát to, co vám voní, nebo to, co je užitečné, jako citrusy, které trošku dezinfikují taky a osvěžují, dělají pěknou náladu veselou, nebo levandule, zase když byste chtěli v ložnici, tak je to takový uklidňující olej, nebo dezinfekční hřebíček, z kořice, cokoliv, koho napadne. Efektivní mikroorganismy na sebe vážou molekuly syrovodíku a amoniaku, takže tím pádem právě mizí ten nepříjemný zápach. Vejdeme do předsíně, v předsíni stojí boty, jsou tam šatní skříně, takže můžete dělat to, že vnitřní stranu bot postříkat EM White Refresh a dovnitř do těch bot můžete dát špetku keramického prášku, který ten produkt se jmenuje EM Supercera C a ten zabraňuje množení plísní, způsobuje takovou svěžest, takže boty v zimě i v létě ošetřovat. Já tady říkám EM White Refresh, protože ten nedělá ty fleky. Když máte tmavou obuv nebo nějakou pracovní obuv, tak vám možná nebude vadit ani ta s tou melasou, ta doma namnožená, ale kdo má svoje boty rád a nemá rád na nich žádný fleky, tak radši užij ten EM White, postříkat a můžete otřít je nějakým jemným hadříkem. Do šatních skříní mlžit můžete. Tam je to super údržba těch oblečení, když třeba na léto schováváte zimní věci, tak odstraňuje to takový ten typický zápach nevětraného prostoru. Když to postříkáte, tak to nechte chvilku otevřené, ty skříně. Většinou je to dobrý aplikovat třeba přes noc a nechat to přes noc otevřené. Vůbec přes noc se pracuje s těma EMkama dobře, protože můžete nechávat právě takhle otevřené ty dveře nebo něco v záchodě nalitýho, aby to mohlo působit a pak to ráno vlastně opláchnout. Můžete do té skříně zavěsit i keramické kroužky šedé na šňůrku 15 kousků, taky odpuzuje to škůdce. Obývací pokoj. V obývacím pokoji zase můžete neutralizovat elektronický smog. Máme na to, buď rozstřikujete zase ty EMK, to je úplně už zajetá akce, ale keramické nálepky, já je na konci pak ukážu, ty se dají lepit na všechny možné elektronické přístroje a zase působí jako ten ionizátor a dělají to, že
že vlastně neutralizují ten elektronický smog. Omezují roztoče, ochabují jejich aktivitu a stěžují rozmnožování dalších škůdců v domácnosti, protože my to nevidíme, ale v podstatě je vyzkoumáno, že v domě žije zhruba 100 druhů hmyzů, různých členovců a jiných hmyzáků, ale nejsou všichni nepřátelští, takže je není nutný likvidovat, ale pokud tam právě bude převládat ta dynamická rovnováha, tak oni nepřerostou přes hlavu. EM se usazují i na rostlinách, na kobercích, na pohovkách, na nábytku a oknech. Spíš tam chcete EMK než všechny ty patogenní organismy a tady se používá sprej, zase 1:10 až 1:20 to ředění. Promytí, když omýváte ty plochy, tak 1:50, 1:100, no můžete i od voka, tak jak to dělám já. Po umytí vylívat do zahrady, na kytky. Tím, že vlastně uklízíte, tak ta činnost může být i zábava. Jo? Ono to baví často potom i děti.